čau lidi a dneska jdeme natáčet video ze Smash Roadu. Jinak toto je první video, kdy mluvím. Já vím, zním hrozně, ale musíte to vydržet. A ještě jedna taková malá věc. Nejsem v téhle hře dobrý, jo. OK, první máme OK a dáme další. A to bude zase. Dobře, nevadí. Ale teďka jdeme hrát. Mám toto autíčko, mám panáčka Santa Clause, takže jdeme 3, 2, 1, bum. OK, jedeme rychle. Kámo, na, boom. A teď je úplně, tak ne. Kámo, kolik jich tu je, uhni. Teď úplně poděláme. No. Boom. Ty uhni. Ty vogo. Nice, mám další body. Oh no. Rychle, ukradni auto. Adam. Dělej. Oh no. Já nevidím. Kde jsem? Co jsem? Oh ne. Jsme umřeli. Nevadí. Tak dáme ještě rychle jednu. Tak a jedem, boom. OK, jedem. Tohle video chci, aby mělo míň jak 5 minut, ale víc jak 4 minuty. Takže nějak kolem 4 minut. Zdrháme. Kámo, tak tam byla dobrá díra. Kámo, bacha, autobus. Nice, jdem. No ty kokos. Oh no. Dělej. OK, vezmeme asi pomalé auto, ale to je jedno. Ale ne, dělej. Uhni. Oh, Bum. Protože je tak pomalé. Bum, skočíme. Už dělej. Zdrej. Třu tam zpátky. Srazíme, bum. Ona. Oh. No, do pytle. OK, takže tohle je konec prvního videa. A pokud se vám tohle video bude líbit, tak natočíme další, tak čau.